No, prohlídnul mi bradičku, krčíček, prsíčka, bříšíčko. No potom vzal ty sténa na ramena. Nepřeskakujte, otče. Ne, vám přeskočilo, sestro. Co jste si myslela? Že si vás vezme, jeptišku bláznivou. Ale on si mě vzal od hora až dolů. 20krát? Jenom jednou. Oče náš, 5krát ztrát. Sestro nebečně poskvrněná. Já nejsem poskvrněná, já jsem to všecko přemáchla, ani jedna sprnka tam nezůstala. Já si myslím, že zavoláme matce představené. Jistě u nás bude mít strach. A co jí jako chcete říct? Jako, že jste se sestrou Ivetou na jednom pelechu v hodináči a že se zrovna chystáme spinunka? Já jí řeknu, že nám došel benzín v automobilu, že jsme si vzali hodináč, jeden pokoj, jedno lože a že se chystáme prostě spinušky. No tak to nepochopí. Co budeme dělat? No to dáme si tady placatici. No. Co z vás bude, sestro? To já si absolutně nevezmu na svědomí. Já jdu okamžitě zavolat sestře Eulálii. Jsi upad! Jsi opat! No tak to vyřeš. Já si lehnu tady na postel, ty si lehneš vedle postele, no a ráno seženeme benzín, ne? Dobrá tedy, ale tak pro dnešní noc zůstaneme v jedné místnosti. Mně je zima. Mně je taky zima. Tak já se podívám do skříně, jestli tam není nějaká náhradní deka. Co kdybyste se, pane opat, konečně ke mně začal aspoň pro jednou chovat jako muž k ženě? Ano tedy, budeme se k sobě chovat jako muž a žena. Tak jo. Staň z té postele, vem si deku a hlavně neopruzu, jasný? To jakože to vaše pomáhej bližnímu svému, jo? Já si myslím, že byste se hlavně vy, sestři, měla pomodlit. Co to čtete? Nejčtenější knihu. Jak jsem se mýlil v politice. To čtete Miloše? To je Bible, vy nezna Bohu. Nečumte na mě jako bacil do lékárny. Otče náš, jen si na nebesích. Posit jméno tvé, chléb nám nejvezí. Chléb, já mám hlad jako herec. Díky. Otče? Ano, sestru. Napadlo vás někdy, proč byl Ježíš ukřižovaný? Proč ho třeba neutopili? No, sestru, tak nad tím jsem tedy opravdu jaksi nedumal. Co by bylo blbý, že jo, kdyby jsme nad dveřma měli místo kříže akvárko? Hele, táto. Se otče. Co byly za ty holky, co tam na nás tak jako na té ulici takhle jako mávali těma kabelkama? Ale no tak dítě, no. To byly zbloudilé ovečky, které prodávají své hříšné tělo, jelikož zbloudili z cesty. To jsou ženy, které se nechávají platit od mužů za milování. No. A kolik jim jako platí? No, tak to je různý. Já třeba dávám někdy 2,5 litru, někdy dávám třeba i 200 euro. Co? Ježe, jak kráva, dostávám od kostelníka za to jabko nebo tatranku. Chudinky jsou. To chudinky? No. Já ti dám chudinky, opaté. Já z tebe udělám chudáka, jestli ale okamžitě se ke mně nezačneš chovat jako muž k ženě. Jak já se k vám můžu chovat jako muž k ženě? No, no teď... jak jako se můžete? Můžete všecko. No, vy mě zničíte. Ale já vás zničím. Já vás poničím celýho jako tygra vás poničím. Ježiši, pro boha, ne. Ježiši, co to do vás jelo? No právě, že nic do mě nevělo. Ale do mě vyjede a pak uvidíš. Ne, sestři, já nemůžu, já jsem ženatý, mám 2 děti a zlou tchýni. Čišo Maria, já nechápu, co furt máš proti ty mý mámě. Všecko zkazíš. To víš co, já si na ty hry prostě nemůžu zvyknout, no. A jak chceš, prosím tě, překonat krizi středního věku? Ale počkej, uznej, že to, jak jsem dělal toho instalatéra a ty se dělala tu sestřičku na urologii, jo. To se ti líbilo s tím hasák, no bylo to bolestivé teda, no. Ano. No ale Batman byl lepší. Ježiš, já jsem letěl jako pták. Co kdybychom si zahráli teď hned nějakou jinou vzrušující hru? Jo, tak. Jo, počkej, já to mám. Já to mám. Otloukej se, píšťaličko. Jo, no tak to ne. Tak jinou, zajíček,
ve své jamce. Miláčku, zajíček v své jamce, budlině sám. No jo, a víš, že ty by si mohla být ten zajíček sám v jamce? A já bych si mezi tím pustil fotbálek. Ty máš místo mozkočerpadla, že jo? A víš, že pivo bys taky mohla dodýst? Já ti to pivíčko přinesu, lásko. Ale pak si zahrajeme souboj titánů. A jestli nevypustíš toho svého krakena, tak zažiješ dotek meduzy. Zaplať pánu, že mám aspoň na chvilku svatý klid.